Přátelé, já vás zdravím. Napište mi do komentářů, jak by ten dnešní hokej dopad, kdyby tam nebyla fandit Pekarová. Jo? Napište mi, jak si myslíte, že by to dopadlo, kdyby tam Markéta Pekarová nebyla. Jestli bychom taky vyhráli dneska. Nebo bychom to všecko prosrali. Výhra nebo průser. Já si myslím, já vás nechci ovlivňovat, ale kdyby ta marketka nebyla, tak je to v prdeli, normálně. Jo. To je... Teď kvůli Markétě jsme přežili tu předminulou zimu, že jo. Poradila nám, vemte si dva svetry, tak jsme si vzali všichni dva svetry. A ani jsme neměli žádný omrzlinky, jo. Kdyby nebylo Markétky, tak si vezmeme jenom jeden svetr. Jo, a třeba budeme mít nějaký následky. Omrzliny, jo. Ale protože Markétka řekla dva svetry, tak se nám nic nestalo. A dneska Markétka řekla, já jdu fandit a my to musíme vyhrát. Tak jsme to vyhráli.